nezbytné pozdravy před startem z vedoucí. Normální peníze startováno hned na poprvé, takže teď vidíme, jak ti malí píši šporci to dají. Pečko je, všecko je, Rostě je taky nachystaný. Teď už jenom ti proudaři, aby doběhli, zaklekli a tam vidím problém. Tam vidíme zkráceného proudaře a to je podle mě, to by byla náhoda, velká náhoda, kdyby to dal. Potáhni mu to, potáhni to C-čko, rozdělováč, vem to C-čko, to levé, ne to pravé. To druhé, ne tohle. Na druhé straně jsou krátcí. A proudář, ať se posune dopředu. No, vidím, že tady se asi nedopovídá. Jako 4 metry před čarou, jako, no, to by byl zázrak, kdybys to dal. Znám jednoho člověka, kterému se to podařilo, a to byla hlavně za grom. Mám obavy s tím časem, protože vidím tam 109, 718. Stihli to dvou minut. Takže...